Servus, zdraví vás Majendy. A dnes jsem si pro vás připravil halloweenský speciál. Konkrétně GTA 5 halloweenský speciál, kde se koukneme na trošku strašidelné easter eggy. Vybral jsem tři, které jsou podle mě dost temné a dokážou nahodit husí kůži. Tak se pohodlně usaďte a dejte odběr. Chtěl jsem říct, jdem na to. V odběrech jste se zlepšili a pokud byste se chtěli zapojit do giveaway o Zaklínače 1, 2 a 3 a hrát, co umí zahrát na nervy, pozvánku na Discord najdeš v popisu pod videem. No a jdeme na to. Strašidelné easter eggy v GTA 5. Sériový vrah The Infinity. Merrill Abrahams, vrah, kterého pronásledovala posedlost po číslici 8 a nekonečnou. V roce 1999 zavraždil 8 běžců a jejich těla ukryl neznámo kam. Merrill byl odsouzen za osminásobnou vraždu a v roce 2004 zemřel ve vězení. I přesto, že nikdy polohu svých obětí neprozradil, zanechal za sebou mnoho vodítek. Vše začíná jeho domem, který se nachází v Sandy Shores. Dům je zpustošený a ve velmi schátralém stavu. Jen co vstoupíte dovnitř, můžete vidět, jak velkou posedlost číslem 8 vrah měl. Osmičky jsou všude a stejně tak fráze obsahující číslo 8 nebo nekonečno. Dost možná své oběti mučil a počítal dny, jak dlouho vydrží. Poblíž domu se nachází park, kde můžete najít hned dvě místa, kde jsou další vodítka vraha. Básnička, která se skládá z 8 řádků a každý řádek je věnovaný jedné oběti. Dobře poslouchejte. One is done. Two was fun. Three tried to run. Four called mom. Five's not alive. Six is nix. Seven's in heaven. Eight won't wait. I ve věznici se nachází jeden z posledních odkazů, který bych řekl, že je ten nejvíce klíčový. Krom zašifrované hádanky se zde nachází i něco, co připomíná mapu na severu mapy. Respektive tři ostrovy sousedící s poloostrovem v Paleto Bay. Tato malůvka ostrovů se mimochodem nachází i na domu vraha. Pokud se vydáte na toto místo a budete pod vodou hledat, můžete najít pod vodou všech 8 obětí, které se nikdy nenašly. Tento easter egg je jeden z nejtěžších a zároveň nejzajímavějších, co ve hře můžete najít. Duch Hory Gordo, také známý jako duch Jolene Cranley Evans, žena, která krutě zemřela rukou svého manžela Joka, jen protože nezdílela stejnou budoucnost jako on. Jednoho dne si manželský pár vyšel na túru na horu Gordo. Jok využil chvíle, kdy byli sami, a srazil svou ženu Jolene z útesu. Zemřela na místě na silné vnitřní zranění. Jok nikdy nebyl usvědčen z vraždy, protože neexistovalo dost důkazů, které by ho poslali za katr. A proto se toto místo stalo proklatým. Každý den v čase od 11 večer až do půlnoci se na útesu zjevuje duch Jolene. Duch má pod sebou napsané slovo krví, a to Jok. Tím dává tento duch najevo, kdo může za jeho smrt. Tento duch je neškodný a prohlédnout si ho můžete pomocí kamery telefonu nebo ostřelovačky, protože při přiblížení duch pomalu zmizí. Ducha můžete vidět ale i zblízka, a to pomocí triku. Trik spočívá v tom, že se budete k duchovi přibližovat a budete na něj stále mířit. Tento easter egg patří k těm děsivějším. Pod tímto útesem dole se nachází malý tábor, ve kterém můžete slyšet i křik samotného ducha a nesrozumitelný šepot. A tato část už je docela nepříjemná. Od této vraždy se duch zjevuje s domněním, že se jednou dočká spravedlnosti. Opuštěný důl. Tento uzamčený důl můžete otevřít pomocí jakékoliv výbušniny. Je plná železnic, slepých uliček a několik těžebních nástrojů. Bez baterky se v této šachtě neobejdete. Tato šachta je nejen temná, ale i dost strašidelná. Důl, který kdysi sloužil pro těžbu uhlí, je teď jen opuštěná, tajuplná šachta. Důl se skládá z několika uliček, kde můžete najít i tělo mrtvého muže v klasickém obleku ze 40. let.
Ani ten se tu neobjevil náhodně. A prsty v tom má Richards. Jedná se o filmového tvůrce jménem Isaac. V této opuštěné bání se vyskytuje i nějaká paranormální energie. A dokonce tu straší. Protože jen co minete tělo Isaaca, můžete slyšet kroky někoho nebo něčeho, co se blíží přímo k vám. Kroky rychlého anebo pomalého tempa. A v místě, kde leží tělo, vám může baterka z nevysvětlitelných důvodů přestat fungovat. Na závěr, napište mi do komentů, který z těchto easter eggů se vám zdá nejděsivější. Nebo znáte ještě víc děsivé? Hoďte mi je do komentů. Díky moc a mír v duši. Viděl jsi už toto video? Tak šup na něj. A tady jedno kliknutí na odběr. Hehe,